Živý model muže. Mimochodem, kdo to je? Ten? Toho pustí do dívčí školy? Ano. To je jako pustit medvěda na med. Ale... No, kdo to vymyslel, prosím vás? No, vaše paní. Já to chápu. Ale já to nechápu. No, to chápu taky. Tak dovolíte, abych ho pustil? No, jsem s ním. Ano. Prosím. Vaše paní má skvělý vkus. No, proto si mě vzala, že ano. Člověče. Vy máte taty. To je pravda, já to vím. Ne, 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 nic nevíte. Vy nemáte v, vy máte na. Tak, ano. Zábity. Ne, máte jeden závit na hlavě. Ano. Z umělé hmoty. Prosím vás, sundej se ti to z té hlavy. Jo, vy myslíte na táčku. Na táčku. Jo, ale když si ji sundám, tak zas mě nebude držet emana, ale... Jak se ten... Ten eman je, není tak podstatný pro naši výuku. Ne? Člověče, prosím vás, přestaňte se tvářit tak hloupě. Nebo vás vyměníme. No to teda nevím, kdo za ty peníze tak hezkej by vám to dělal. Nechme toho plácání a přistoupíme přímo k výuce. Ano. Dejme tomu, vy, prosím, představte se. Já se jmenuji Mařasová. Ano. Řekněte nám, čemu vy se divíte? Podívejte se, život je krásný, barevný, plný změn. Čemu vy se nejvíc divíte? No, tak čemu se divíte, holčičko? No. Čemu? Tak já se divím. Jak vy jste se mohl stát modelem muže na našem ústavu? Je to asi tím, že já jsem taky vlastně z ústavu. Svým způsobem já jsem totiž vlastně tak trochu vědec i a paní ředitelová mě říkala. Co říkala? Vaše paní, jestli když už bych tady prej byl, že bych, já jsem jí to taky totiž v globálu vysvětloval o sexu. Takovou přednáš, to já se do toho, ne, že bych taky i tady... Přednášku. No, to je zajímavé o sexu, ne, pane řediteli? No, ano, zavzpomínáme si, spustíte, ano? Jak kdo? Ano, milé dívky, takže mě dovolte, abych zde dnes přednesl vědeckou přednášku na téma sex. Je to tedy vědecká skutečně přednáška. Soustřeďte se na ty věci, nebudu to šestkrát opakovat. Dovolte mi, milé dívky, abych se dnes zde zevrubně a bez nějakých zbytečných předsudků zabil pohlavím. Totiž co to kecám, já chci říct, zabýval pohlavím, já nosím, víte, už brýle sice, ale zatím jenom na noc. No, přátelé pohlaví. Chci říct, přátelé čárka pohlaví je u dospělých lidí zakrýváno již od útlého mládí až nahoru potom. Proto lidé znají svoje ústrojí do deště. Do chulemeleme nice a podobně, ale svoje pohlavní ústrojí znají jen velmi povrchně. Řekl bych, že zvláště mužské pohlaví bývá pouhým okem jen sotva viditelné. Jako důkaz uvedu, že jsem žádal několikrát náš ústav, že ano, pašel jsem z toho ústavu. A to je jedno. Mě tam mají rádi, já je taky. Pravidelná strava. Náš ústav zatím nemá možnost mě poskytnout ani jediný ženský exemplář. No, tak. Já už to nějak... Přátelé, lidská společnost se skládá z potvor.
totiž stvorů, kteří mají až dvě různá pohlaví, mužské a ženské. Ženské pohlaví, kterým bych se zde dnes chtěl zabývat jaksi podrobněji, protože jelikož... Je to můj koníček. Se od mužského pohlaví zřetelně liší. Já jsem to zjistil. Zjistil jsem to takhle jednou v tramvaji, když to cuklo. Jsem jel do ústavu. Přátelé, díky rozličnosti pohlaví nám dochází k oplocení. Totiž k oplodnění. Přátelé, položme se na otázku, jak dochází k oplocení. K oplodnění. K oplodnění může dojít spojení, může dojít k oplodnění muže? Dojít nemůže. Naopak, muž může, pokud ještě může. Jak tomu dochází? Samozřejmě není myslitelný, aby nějaký muž nějaké ženě prostě přišel a jednoduše jí oplodně. Kde bychom to byli? Nechte toho, prosím vás. Klid, prosím. Muž s takovou ženou nejprve, že, jak my říkáme, pouze filtruje. Že toto filtrování je vlastně jakási přípravka k vlastnímu oplocení, že ano, známe z fyziky, filtruje se nám voda přes písek, známe další fyzikální zákony, Faradayova klec, Foucaultovy vířivé proudy, Archimedes ve vaně, necháme ho tam. Muž se ženou, dále tedy, jak to je, dá. Muž se ženou hovoří, že ano, přibližuje se, dochází k líbání, mezi tím nemůžeme vynechat braní na ruku. Totiž za ruku. No, na ruku taky ne, my bereme desátý. Dívka, žena, si, zůstaňme ještě u líbání, přátelé. Dívka, žena si zvyká. To, co jste teď viděli, v tom původně měl hrát taky Jirka Wimmer, ale oni ho odvezli do Blázince dva dny před natáčením a já jsem ho tam byl s chodou okolností taky navštívit. Zajímavý je, že on zrovna nebyl na oddělení, když jsem tam byl, a ty blázni, co tam hrabali listí, tak mi říkali, pan Wimmer je na vycházce, to já jsem nevěděl, že oni je berou na vycházky taky a že jsou v biografu, jako z vedoucí nebo to. No tak, ale to já jsem za ním byl v tom Blázinci několikrát s Jirkou Wimmerem a já jsem se z něj taky chvílema mohl zbláznit, protože tohle mě udělal asi u třech televizních natáčení, což pro mě bylo vždycky krutý. Jo.